Tak se dívej. Ten ho přijel, vole, jak válec srnku na silnici. Novotný, jeho rána, která je zdvižená vysoko nad ochranou síť. Ten kotouč přeletěl až do restaurace ve druhém patře. Doufám, že nikomu nespadl do talíře. Taky pěkný kousek. Tohle už je horší. Ta střela se musí vrátit. Gól! Slovácí rovnává na 3-3. Přeji vám příjemné odpoledne, dobrý den, a měl ho přát i Pavel Richter, ale někde se nám asi zdržel. Před námi je dvouhodinové vysílání. Předpokládám, že stal nějakým způsobem zřejmě asi na malou svačinku. A už Pavla vidím, je to tak. Včera na Václavském náměstí nás trochu vydráždili ty příjemné pachy, které jsme tam měli. Pavle, to ti teda pěkně děkuji. Už vysíláme, ale snad to ještě stihneš do studia. Nevím, jestli to udělal na schvál, nebo jestli ho někdo strčil, hele. Aha. No, tak aha. Za tohle nemoh. Tak za to nemoh. Ne, to je 40 debil, Olymp. Tady je muž, který letos v lednu podepsal novou smlouvu v Dallasu. Na 4 roky, za necelé 3 krabice vína. Tedy za 18 milionů. Každopádně dnes, byť to možná podle moderátorů takhle vidět není, se zaměříme na mládí, na budoucnost, na naději. Takže jsme zaměřili dnešní vysílání na děti. Připravíme vám také malé překvapení, co se týče hostů, ale neprozradíme vám logicky, protože to je překvapení. Kromě tohoto přijdou sem do studia také hokejové naděje a hokejové mládí, konkrétně bratři Kašoviné, díky, nechci. Já tady na rozdíl od tebe potřebuji pracovat. Jo. Takže už jsou komplet. No. Hele ho. Víš, kdo to je? Jo, tak můžeš začít Forsbergem. Že je to jediný divák tady. Já vysílám po 8 zvenčí, na rozdíl od tebe. Tak nám aspoň řekni pak mluv. Dělala jsem 8krát z jiného prostředí. Uvidíme, jak dlouhý to bude, tam zmíníme Alfredsona, že je to... O tom jsme mluvili, ale... No, ale že je ve třetí léně. Jo, jasný. Tak co chce, jenom taková zmínka. 30 nervit je taky ve 40 ve třetí léně. No, tak ale... Tak... Můžeme tam najít kontinuitu. Můžeme tam najít kontinuitu, přesně. A nebo inkontinenci třeba. to už taky možná. Záruba s Martinem Hostákem, to je dvojice, která dnešní utkání doprovodí svým komentářem. Pánové, vám přeji dobrý večer pod střechou tu arenu. Hezký večer. Hezký den. Útočník Jiří Sekák cestoval se Znojma předčasně kvůli otřesu mozku. Jaký je jeho aktuální stav? Zdá se, že dobrý, protože zvládl trénink a bolesti hlavy ho naštěstí opustili, takže má docela dobrou naději, že si zahraje po druhé ve své kariéře na mistrovství světa. A krejčí Pastrňáka, Pasto! Není to gól! Gól! Pastrňák to všechno vrátil! A Česko vítězí 4-3! Pasta la vista! Je to doma! Tak, pánové, už zase pozor, zase zpátky k hokeji, ano. Féton už je u konce. Ano, pane učiteli. A my si budeme povídat o utkání Kanada-Rusko, které bude vrcholem čtvrtfinálového programu dnes večer tady v Bratislavě.